Už jedeme live. Je to neuvěřitelné, ale vyrážíme. Teď jsme opustili Prahu. Teď se nabouráme a už je to tady. Kamion v levém pruhu. A před ním další kamion. A před ním další kamion. 4 kamiony. Nejčí dopravě rozhavil na 150 km za hodinu. Ale nás chrání Ježíšek! Looking out on the day of another dream, where you can't get what you want, but you can get me. So let's set out and see, 'cause you are my medicine when you're close to me, when you're close to me. Stávej. Víš, kam jedem? Do Dakaru. Dobré ráno, raníčko. Vyspal jsem se krásně. Stan si nebudu stavět. Spali jsme někde za Mannheimem. Zbuzení v noci šíleným kamionákem. Nevěděl jsem, kde mám brýle, nevěděl jsem, kde jsou klíče, nevěděl jsem, jak se řadí, jak se řídí a kam mám jet. Večer jsme zaparkovali před návěs s tím, že proč by někdo přijel prostě ve 2 v noci třeba pro návěs a odjel s ním. Stefane, přeparkuj! Jo, už jedu. Jo, mám brýle. Nevím, kde mám klíče. Už jedu, kam mám jet? Ale zvládl jsem to hezky. Takové místo jsem našel luxusní, že? V přírodě. To není česnek. To je chili. To není svazané, ty debile. A to pálí. If you can't get what you want, then come with me. Up on Melancholy Hill, the manatee. Just looking out for the day when you're close to me, when you're close to me. Že jsme tady nebyli ještě. Další město a další stát. Check. Ještě to vezmeme přes Belgii a zítra do Paříže. Lidl, všechno dobré. Máme první poruchu. Tohle je rozbitý. Ale
protože my jsme muži činu a máme duct tape. Jsme to opravili a jedeme dále. A abychom nerozbili to okno, když spadne, tak jsme tam dali pedláhve. Hotovo. Zvládli jsme to do našeho druhého startu.